Multilevel. Multilevel je všude kolem nás. Všichni něco neustále doporučujeme. Dobrý film, dobré auto, dobrou restauraci. Přivádíme firmám klienty a tržby, aniž o nás vědí, aniž se nám jakkoliv odvděčí. Vlastně všichni jsme součástí multilevelu. Akorát za to většina z nás nedostává žádné provize. Tak proč na něj lidé nadávají? Když jsem byl na svatém Bartoloměji s Alešem Buxou, který řídí jednu kosmetickou firmu, tak mi řekl, oni se mi posmívali, že jsem dealer, tak se mi přitom nechal. A když jsem si koupil letadlo, tak se mě ptali, jak jsem to mohl dokázat. Tak jsem jim vrátil tu jejich větu. No, protože jsem dealer. Od té doby se tak představuju před každým. Já v multilevelu nepůsobím, protože na to nemám čas ani chuť, ale fascinuje mě, jak lidé, kteří nikdy v multilevelu nebyli, anebo byli a neuspěli v něm, tak jak ho pomlouvají. Je to jako přes kopírák, když si neúspěšní v jakékoliv oblasti hledají terč. Je pravda, že 95% lidí v multilevelu neuspěje. Není to proto, že by multilevel byl špatný obchodní nástroj, naopak. Myšlenka je to skvělá. Ale jako všechno závisí na lidech. Proč tedy jenom 5% osob dokáže pochopit pasivní příjem? Proč to ostatní tak brzy vzdávají, i když já osobně si nevybavuju podnikání s nižšími vstupními náklady? Mít za pár tisíc vlastně franchízu a kompletní know-how. Včlenit se do systému, kde jenom péči o druhé, o zákazníky a o partnery, si můžu vybudovat svoji vlastní minifirmičku, aniž platím jakékoliv náklady na marketing, na sklady, na celou infrastrukturu. Proč se tedy tolik lidí neprosadí, nevydrží, rezignuje nebo se obchodně vůbec nechytí? Je to buď vzdušnými zámky, které rozšiřují hloupí lídři v multilevelu, ty pohádky o bezpracnosti, o rychlém zbohatnutí, o ukazování luxusu, zatímco jim kouká sláma z bot. A nebo snad opravdu z každého nemůže být schopný obchodník a už vůbec ne lídr. Já jsem si jistý, že je to hlavně nedostatečnými informacemi. Co by lidem před vstupem do tohoto velmi tvrdého podnikání měli ostatní především říct? Tak zaprvé, si podnikatel, tak musíš makat. Multilevel je nejsnazší způsob přístupu k podnikání. Nemusíte nic vymýšlet, všechno je vymyšlené. Vy pouze kopírujete systém. Ale to neznamená, že se systém automaticky o lidi postará. Je to podnikání jako každé jiné. Musí se makat. A na to lidé rádi zapomínají. Obchodník je svébytná firma. Není to zaměstnanec. Jestli dneska pracuje nebo se flinká, je jeho svaté právo a jeho problém. Nedostává žádný fixní plat a co neprodá, tak to nemá. Ta mateřská multilevelová firma je v zásadě pouze dodavatel, který mu poskytuje komplexní servis a odprodá mu třeba i za školení. Ačkoliv lidé v multilevelu si rádi nalhávají, jak jsou jedna velká rodina, tak ve skutečnosti si neumím představit drsnější konkurenční prostředí, protože všichni mají stejná práva. Neexistují žádné vymezené hranice obchodních teritorií. Žádné se mi nechoď, to je můj píseček. Prostě co neoslovený klient, tak to je lovná zvěř pro všechny. Já myslím, že iluze a ideály je to první, o co by lidé měli při nástupu do multilevelu přijít. To druhé, co by měli slyšet, je bacha si v Česku. Víceúrovňový marketing, tedy multilevelový marketing, je samozřejmě nešťastný obchodní model do většiny zemí. Závistivé Česko nevýjímaje, protože všichni nastupující partneři mají úplně stejné výchozí podmínky a ne každý uspěje. Tak je to semeniště zášti, nepřejícnosti, pomluv, podrazů. Není nic horšího, než když všichni mají totožnou startovní čáru, ale různé výsledky. Přitom systém multilevelu je postaven na spolupráci. Pasivní příjem si nemůžete vytvořit soukromničení, ale výchovou podobně schopných obchodníků. Zejména pro lidi semleté podnikáním je tohle těžko pochopitelné. Že by měli někomu jinému, třeba i svému kamarádovi, pomáhat s jeho tržbami,
když si ve stejném čase mohou za větší provizi zobchodovat vlastního klienta. No a do toho přijdou české zrůdnosti, kdy v některých multilevelových firmách požadují, aby nováčci akorát vodili své kontakty, svoje příbuzné, a ten nad nimi si je zobchoduje. Samozřejmě už s nenápadně podstřečenou vlastní vizitkou, aby příště šel ten kontakt napřímo. Proč by si kupoval u Kovaříčka, když můžeš jít přímo za mnou? Můžu ti dát dokonce slevu, protože odečtu tu provizi toho Kovaříčka. Multilevel všude ve světě stojí především na důvěře a na osobní službě. A v Česku jsou obě tyto disciplíny velmi složité. Ta třetí věta, kterou by měl slyšet někdo, než vstoupí do multilevel, je: nevěř pohádkám. I poměrně vzdělaní lidé protestují proti multilevelu s tím, že to je pyramida. Ale pyramidální schéma má každá firma. Dole je vždycky moře zaměstnanců. Uprostřed je pár manažerů a nahoře je jeden majitel nebo více spoluzakladatelů. To je naprosto normální. Rozdíl je akorát v tom, že v běžné firmě se nahoru po té pyramidě může vydrápat kdokoliv. Přes postel nebo přes bonzování. Ale v multilevelové firmě je to pouze přes výsledky. A to je v Česku samozřejmě nejméně stravitelné. Jak to, že je někdo úspěšnější než já? Jak to, že jsi tam dostal rychleji? V tom musí být nějaký podvod. Multilevel je špatný. Tohle je bohužel u multilevelu stejně směšné, jako když si poražený sportovec stěžuje na vítr, jako kdyby ostatním nefoukal. Rovné podmínky jsou vůbec to nejdrsnější v multilevelu. Všichni musí na vrchol projít úplně stejnou cestou. Výjimkou jsou akorát zakladatelé, kteří už na vrcholu jsou. Ovšem ti měli práci nejtěžší. Oni na trhu vyšlapávali cestu pro ty ostatní. Oni začínali bez jediného člověka. Oni museli přesvědčit prvního zákazníka, prvního partnera. Nikdo neznal jejich produkt. A za to po zásluze berou největší balík, protože to celé vybudovali. Zatímco ostatní už se jenom vezou na zařízené vlně. To čtvrté, co by měli lidé slyšet, je: dej si pozor na lídra. Proč i lidé, kteří držou v multilevelu, neuspějí? Ta odpověď je prostá, protože dělají ve špatné firmě. Buď má mizernou pověst kvůli své minulosti nebo zbytečnému produktu, který v zásadě nemá žádný valný smysl ani hodnotu, anebo má mizerné lídry. Ta mizernost lze poměřit pořekadlem: když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Lidé v multilevelu dokážou naslibovat opravdu cokoliv, jenom aby měli obchod. Tím samozřejmě likvidují pověst celého multilevelu. Na začátku ale bývá chyba od zakladatelů té dané multilevelové firmy, kteří začali rozhlašovat, že multilevel je pro každého. Ne, není. Například lidé, kteří nikdy neměli nebo nechápali zodpovědnost, tak neporozumí, proč nemají lhát. Lhát v biznisu se nemá proto, že pověst máte jenom jednu. Lhář samozřejmě udělá první obchod, možná i druhý. Možná se i dostane na nějakou vyšší pozici, ale protože nic jiného neumí, tak začne lhát i vlastním lidem. Lží a planými sliby nabere do svého týmu co nejvíc oveček. Jenže pak o ty ovečky ztratí zájem, protože s ovečkami v multilevelu, pokud mají být úspěšné, se musí především pracovat, motivovat je, pomáhat jim. A to lháři neumí. Lhář vás donutí seknout se zaměstnáním, aby ses mohl 100% soustředit na multilevel, protože potom budeš mít větší obraty. Jenže potom vás nechají v té nové realitě, kterou nezvládáte, utopit. A když ztroskotáte, tak se vám ještě vysmějí. Vždyť to bylo tvoje svobodné rozhodnutí dát výpověď a dělat jenom multilevel. Zrůdností multilevelu jsou obrazy, kdy lídr se utápí v luxusu a lidé pod ním živoří. Je jenom otázkou času, kdy pro něj lidé přestanou pracovat a on se složí taky. V multilevelu je tohle velká spravedlnost. Pokud neinvestujete do lidí pod sebou, tak nic nevybudujete.
Pátá věta, kterou by měli lidé slyšet, než vstoupí do multilevelu, je: čím budeš výš, tak tím víc tě čeká práce. Ta nejúsměvnější lež v multilevelu zní: hele, nastup, budeš chvíli makat a pak budeš mít do smrti vystaráno. Jakmile budeš nahoře, už nebudeš muset nic dělat. Opak je pravdou. Podnikání a multilevel nevýjímaje je především odpovědnost. Je to odpovědnost za vlastní lidi. Čím více partnerů ve své síti obchodník má, tím větší má odpovědnost a tím objemnější je práce. On je odpovědný za všechny. Každému musí trpělivě vysvětlovat, že bez vzdělávání není růst, že bez pokusu není úspěch, že bez neúspěchu není zkušenost, že bez cílů není směr, že s odkladem práce se odkládá úspěch. Multilevel není perpetuum mobile. Nepřetržitý příjem vyžaduje nepřetržitou akci. Žádná síť nebude pracovat sama od sebe. Člověk je od přírody líný. Potřebuje neustále posouvat, hledat nové výzvy a cíle. Zkázou multilevelových firem nejsou líní řadoví partneři, ale líní lídři. Nějaký patlal mezi lídry dokáže zničit jakýkoliv podnikatelský talent. A naopak empatický a nápomocný lídr, který obětuje svůj čas a energii, může i ze životního ztroskotance vychovat hvězdného obchodníka. Multilevel je nejpohodlnější podnikání, jaké existuje. Nemusíte vymýšlet nic převratného, hledat neustále nové unikátní nápady, mimořádné realizace, přizpůsobovat se změně. Všechno je naprosto dané. Vy jenom opakujete. Tak v čem je problém?